Obvykle se na podobných diskuzích řeší to, co přijde za trend a některé ty témata budou důležité. K tomu se dostanu za chviličku. Nicméně, chtěl bych se zeptat na to, které téma z vašeho pohledu se naopak v e-commerce přeceňuje, o kterém se hodně hovoří a pro vás třeba není tak důležité, nebo se mu věnuje větší prostor tady na trhu, než by bylo záhodno. Složitá otázka, samozřejmě týká se i vás všech. Já myslím, že jednu dobu se hodně mluvilo o takzvaném e-commerce, o vlivu sociálních sítí na e-commerce. Zatím nevím o tom, že by někdo dokázal to téma uchopit tak dobře, aby dokázal perfektně změřit, že aktivity, ať už marketingové nebo jakékoliv jiné na sociálních sítích, mají přímý vliv na konverze, na prodej. Nicméně já osobně věřím tomu, že tady ty aktivity dávají smysl, ale spíš právě v tom budování toho brandu, v tom povědomí o značce a loajalitě zákazníků. Takže to je téma, které se podle mého názoru do určité míry přeceňovalo. Teď si myslím, že nabírá trošku jiný rozměr a trochu jiný směr, takže je to určitě zajímavé téma. Děkuji za jasný názor. Já bych možná přidala čísla. Facebook, protože my víceméně na Twitteru nejsme, 0,2% z celku návštěv a 0,2% z celkového obratu dělá Facebook. Máme tam skoro 30 tisíc fanoušků, nemáme je nakoupený, nemáme je honěný žádnýma nesmyslama, žádnýma soutěžema a aplikacema. Prostě tam jako jsou. Pracujeme s nima, ale stejně to dělá tyhle ty čísla. Určitě. Zase na druhou stránku, co by jiní za vaše žádná celá 2% dali, že? Ale otázka těch 30 tisíc, kolik je procent z celkového počtu nakupujících? Je to třeba taky není těch 0,2, jo. Já už jsem to trošku tady řekl, nebo naznačil, tak jenom zapakuju, že si právě myslím, že se právě trošku přeceňuje ta cena, právě s tou důvodu, že je vlastně hrozně snadno uchopitelná, je to prostě jasný parametr a že se to jakoby často nahrazuje jakoby impotenci toho tvůrce obchodu najít jakoby jinou cestu k tomu zákazníku. Ona je důležitá, to pro boha nikdo netvrdí, že není, jo? Ale někdy se staví prostě jakoby na ten jediný, snad jediná věc, která rozhoduje, já si myslím, že to zdaleka není pravda, že to je prostě přeceněný faktor. Já když se to budu dívat spolu těch online nástrojů nebo technik marketingu, jak přivést návštěvníky, tak určitě z mýho pohledu jsou lehce, nebo nechci říct přesně ne, ale prostě zbytečně mnoho shopů upírá tu pozornost na SEO, na PPCčka, na zbožové srovnávače, místa by věnovala víc času právě té péči s zákazníkem, té cenotvorbě, produktovorbě a tady tím věcem, že z toho pohledu je to pro mě lehonce přeceněný. Dámo a pánové, chcete zasáhnout do diskuze, říct, co se třeba neosvědčilo, co vás klamalo? Doufám, že neřeknete, že dnešní diskuze. Každopádně raut se blíží, tak samozřejmě poslední téma na závěr, nemůžeme se tomu vyhnout, jsou právě ty trendy, ale já bych to možná posunul tak, kde vy vnímáte, že budou české e-shopy, co se změní v e-commerce za příští rok. Třeba řeknete, že nic, že tady budeme řešit stále stejná témata, takový jako pohled do té křišťálové koule, ovšem uzemněné tou vaší pragmatičností těch lidí, kteří mají ty čísla a data. Tak já opravdu nečekám nic dramatického ani revolučního, spíš se tak ptám sám sebe, jestli se třeba dočkáme toho, že se objeví více hráčů nebo více služeb, které pomůžou při budování infrastruktury pro menší a střední e-shopy. Ať už se bavíme o fulfillmentu nebo třeba outsourcované zákaznické servisy a podobně. To si myslím, že může být zajímavé téma a jsem zvědavý, jestli za rok se objeví něco zajímavého. To byla hozená rukavice, tak doufám, že pak to zveřejní marketingové časopisy jako nový business model. Tomáši? Já si myslím, že ten vývoj půjde pozvolným způsobem, asi nic dramatického očekávat nelze. Domnívám se, že svoji roli tady sehrajou tablety, tak jak už o tom mluvil Jiří Hlavenka, oni už existují i nějaké statistiky o tom, jak moc se prodává tabletů a kolik je přístupů. Pokud se tady hovořilo o nějakých malých procentech třeba přístupu z mobilních telefonů nebo vůbec z těchto přístrojů, včetně tabletů, tak v té západní cizině je to skutečně podstatně více a myslím si, že tam ten růst odhadují asi do roku 2017, že se to přiblíží nějakým 30%, takže určitě bych mobilní komerci nepodceňoval.
Já se osobně těším na vstup velkých hráčů, retailistů, kteří momentálně na online nejsou. Bohužel to asi nebude letos, u některých ani příští rok, ale myslím si, že to může být jedna z těch cest, která pomůže vyčistit ten trh od těch, řekněme, špatných podnikatelů. Tak moje teta Pity je delvská, křišťálová koule, jak říkáte. Posilování velkých hráčů, myslím si, že když tady budeme bavit za rok, že nebudeme mluvit možná o 35 tisících e-shopech, ale že jich bude o něco míň, protože ti malí prostě už nestačí. Více kanálový prodej a stírání rozdílu mezi kamenem a onlinem, to bude rok 2013. A myslím si, že velcí hráči, všichni, začnou víc bojovat o tu věrnost těch zákazníků, že přestane ta honba za tím prvozákazníkem a začne ta péče u toho zákazníka, kterýho už mají. A když pominu to, co už jsem říkal, to znamená to nakupování přes tablet nebo takový ten window shopping přes ten tablet, prohlížení si. Já bych úplně jakoby, já vím, že to je samozřejmě zbožné přání velkých, aby zmizeli konečně ti malí, já se tomu nedivím, to chce samozřejmě každý, protože to jsou pijavice, že pro vás velký, prostě oni samozřejmě pořád vedou ty cenové války, někdy úplně nesmyslný, jo, to tom není jakoby sporu, ale samozřejmě pořád vám jakoby co si berou. Já si myslím, že ty malí hráči, je opravdu malí, jo, nemyslím firma, která má už 20 zaměstnanců, to není, to je střední hráč, tak jsou samozřejmě nesmírně odolní, protože jejich náklady jsou naprosto minimální. A vy jste třeba říkal, že prostě je to absurdní, jak tady vychází třeba 1,5 milionu na jeden e-shop, ale uvědomte si, že když to je prostě žena na mateřské nebo prostě dáma v domácnosti, tak a jede si prostě specialitu s 30% marží, tak ona má jakoby velmi, z toho má velmi krásný výdělek a uživí to. To znamená, dělá to ona sama, jo? Nepotřebuje k tomu žádné další lidi a tam ta resilience prostě vůči jakoby zavřít ten krám je hrozně silná. Ono, i kdyby to kleslo ještě na desetinu, ona bude pořád žít. Jo? Takže já jakoby si až tak jako nemyslel, že tady začnou mizet prostě e-shopy po tisících. Jo? Takže tenhle ten trend bych ještě tak jako lehce zpochybnil a souladu trošku, co s tím se říkal Jenda Penkala, tak si myslím, že ještě jsem třeba nepřišel skutečný evropský hráč v retailu, v e-retailu. A letos taky si myslím, že ještě ne, jo? Ale prostě máte tu MediaMarkt německé, nebo prostě jsou tu hráči na evropské úrovni, kteří jakoby zatím řeší domácí trhy, jo? Ale že prostě jakoby, jak už to tam jakoby nasaturuje, už ten růst prostě bude v jednotkách procent, tak se začnou koukat jinam a já si myslím, že bude veselo potom, když sem přijdu. Už nám vstupují slovenští hráči. Tak jo, dámy a pánové, děkuju všem, děkuju našim skvělým panelistům, kteří mi se měli opravdu zajímavé názory. A moje nejoblíbenější věta na závěr, klasicky, raut je otevřen, bavte se dobře, díky.